se další ročník populární Barumček Rally Zlín. V dlouhém triatlonu na Moraviamenu padl nový traťový rekord. A mezi Otrokovicemi a Dubnicí se jel tradiční cyklozávod. Dobrý den, vítám vás u dalších zpráv televize Otrokovice. Toto aktuální zpravodajství se ponese především ve sportovním duchu. 48. ročník populární Barumky se pomalu, ale jistě blíží ke svému startu. Soutěž se stejně jako v minulých letech pojede jako součást mistrovství Evropy a slibuje účast motoristické špičky. Letos čeká na milovníky rally i několik novinek. V letošním roce máme několik změn v trati rally, hlavně tedy máme změnu, že nejedeme Pindulu, což fandové se ozývají a říkají, slyšeli jsme, že nejedete Pindulu, proč? Každý asi ví, že tady pokračuje africký mor prasat, takže těmto oblastem se samozřejmě chceme vyhnout, takže letos bez Pinduly. Další změna bude na Halenkovicích, kde pojedeme trochu jinak, nepojedeme tu Hradskou, která je v rekonstrukci, takže to budou takové ty změny úplně ty traťové, ty největší, a jinak vlastně pojedeme v tom duchu těch rychlostních zkoušek, tak jak jsme schopni je tady uspořádat. Drobná změna i v okruhu ve Slušovicích, pokud se nemýlím? Ta změna ve Slušovicích je minimální, spíš je, že se otáčí opačným směrem. Budou tam nějaké drobnosti, ale to si myslím, že divákům vadit nebude. Jaké očekáváte startovní pole? Zatím to vypadá na kvalitní startovní pole, jak v té hlavní rally, to znamená v Barumce v Evropě, tam záleží, jak ty posádky dopadnou na ještě z té Itálii, tak aby jsme viděli tady, aby se jim jednalo tedy o ty body. Jinak myslím, že mistrovství České republiky je na vysoké úrovni, všichni ty posádky se určitě přihlásí, tak jak s nima hovoříme, tak si myslím, že by to mohlo být úspěšné. No a Star Rally zatím ještě neznámá, ale už pomalu se to začíná nějak projevovat. No, teď, když jsem odcházel, tak mě říkali, no už máme 15 přihlášek na kola. takže se nám hlásí na ty všechny ostatní rally, dává se dohromady Green Rally, už jsou venku zvláštní ustanovy na Green Rally na kola, takže už se nám začínají ozývat ti účastníci. Noční městská RZ se pojede ve stejném duchu jako v loni? Chtěli jsme jít ve stejném duchu, ona tam znovu se vrátí Grand Prix Bugatti, která v loňském roce nebyla. Věřím, že bude zajímavá, chtěli bychom tam nachystat docela zajímavý program, kdy ty účastníci o něco tedy pojedou, a myslím si, že tam bude i nějaký ten doprovodný program k tomu těch nějakých týmů a tak dále, takže to se nechme překvapit, všechno, co se podaří udělat. 17. ročník populárního Moraviamenu zná svého vítěze. Na trati dlouhého triatlonu si nejlépe vedl Tomáš Hřenč, který vytvořil nový rekord závodu. 8 hodin, 28 minut a 29 vteřin. Druhého v pořadí tak za sebou nechal o neuvěřitelných 23 minut. Pro mě byl začátek závodu hodně hektický, protože jsem zapomněl na hotelu helmu, takže jsem tady scháněl rychle něco, abych mohl vůbec odstartovat. Takže pro mě vůbec nepřišla nervozita před závodem, ale spíš nervozita, jestli vůbec budu moc odstartovat. Pak začátek týdne v obrovský křeče jsem měl, ani jsem nevěděl, jestli vůbec sem přijedu z nějakou střevní chřipku. A nakonec to všechno dopadlo dobře a plavání jsem si podržel za Honzo Hradeckým v nohách, ale i když jsem ho snažil se vystřídat, aby to netahal jen on, tak byl tak rychlej, že jsem byl rád, že jsem se uvisel, pak na kole jsem za to vzal, hlídal jsem si svoje výkony a tepy a tím pádem jsem dokázal jít rovnoměrně celou dobu. Pak už běh, přišlo to, co bylo na začátku týdne, v obrovský křeči do břicha, takže jsem dvakrát navštívil lesík a pak už jsem od 20 km běžel celou dobu, držel jsem si tepy zase a hlídal jsem si tempo a i soupeře, aby byli pořád dost za mnou, abych mohl i klidně zvolnit, ale to nebyla potřeba, mohl jsem si to užít až do cíle a běžet naplno. Cyklistické části tak nějak až na 160. km už se to začalo zajídat, už těch kilometrů bylo dost, tak už jsem se těšil na běh.
a pak už běh zase na 36. 35. kilometru, už jsem byl rád, že předjezdec byl se mnou a motivoval mě, a tak jsem to mohl doběhnout na zestí a s velkým výkonem. Taktika byla udržet se v plavání Honzy Hradeckého, což jsem věděl, že je dobrý plavec. Pak na kole jsem nevěděl, jako vím, že Honza Weiner dokáže umět jezdit dobře. V Rakousku loni mě dojel Petr Babroušek na 90. kilometru. Dneska jsem naopak jim ujížděl ještě víc a víc na kole, takže mě to velice mile překvapilo a všechno vyšlo tak, jak mělo. Běh už byl jenom hlídání si pozice. Už po třetí se vydali amatérští cyklisté na trasu mezi Otrokovicemi a Dubnicí nad Váhem. Dnes už tradiční cyklojízda se tak zařadila mezi řadu akcí, které se konají díky partnerství obou měst. Letos se na 70-kilometrovou trať postavilo přes 60 účastníků. Je to jedna z akcí, které jsou mladé, protože se v podstatě je to třetí ročník, kdy pořádáme ne závod, ale setkání cyklistů, těch, kteří rádi jezdí na bicykle a je to, jak jsem řekl, jako mladá akce, teprve třetí ročník a dá se říci, že když srovnáme účast bicyklistů s prvním ročníkem, kdy bylo 60, účast 60 cyklistů, dalším rokem to bylo kolem 120 a dnes dá se říci, že těch zájemců 150, takže nejedná se v žádném případě o závod, ale spíše setkání těch, kteří rádi jezdí na kole a rádi navazují nové vztahy. Nicméně je potřeba si uvědomit, že vždy to je tak, že někteří třeba přijedou závodit, ale tady není důležité, kdo jak se umístil, ale jak si projel celou trasu a jak si to užil. Takže o tom to je a řeknu, že to je další jakoby korálek jako náhrdelníku vzájemné spolupráce. Když vezmu, zhruba před třemi týdny proběhla Vyšegrádská olympiáda, kde byla všechna partnerská města a tak, jak se snažíme prostřednictvím dětí, po případě sportu navazovat nové a nové kontakty, tak se nám to daří. Myslím si, že jsme urobili takovou atmosféru, která má být. Já vždy jdem do partnerského města, tak jako je můj kolega sem, otvoriť etapu, raz jdeme z Otrokovic do Dubnice, raz z Dubnice do Otrokovic. Tak si myslím, že se lidi asi, je to len třetí ročník, ale už na to zvykli a cirka 150 lidí, kteří jsou v peletóně, tak je to velmi dobrá akcia, ale máme tam exhibicionistov, ktorí trénujú každý deň, tak tí sa hneď otrhnú a idú. Minule nám skoro profesionálov predbehli traja, ktorí sme mali ako, vtedy boli dny cyklistiky, tak sme mali aj 19 ročných. A dneska sa to tiež veľmi rýchlo roztratilo a my robíme aj oficiálne cyklistické občerstvovacie stanice, jedna z českej strany, jedna zo slovenskej strany. Hodnotím vysoko pozitívne, ja si myslím, že tí ľudia, dnes cyklistika letí, čo sme radi, vieme kvôli čomu hlavne, ale je dobré, že aj tuto v regióne aj obyčajní ľudia, ktorí to berú len ako hobby a to bol náš cieľ, chceme zbližiť dve družobné mesta, nielen na papieri aj športom a všetci nadšenie išli a môžem povedať, že musia sa tomu trošku aj odhodlať. Nie je to úplne najľahšie podujatie, ten terén je veľmi členitý a 75 kilometrov nie je málo. Ten profil je vynikajúci, to Valašsko celkovo, to je zasľúbený raj ako cyklistiky a ja myslím, že aj toto atraktívne prostredie tu na štadióne v Dubnici dojazd, keď si to bývalo tradíciou, tak teraz sme to nejak oživili a že budeme dochádzať vždycky na štadión v Dubnici. A jak jsem slíbila, u sportování ještě zůstaneme. Tentokrát však u rekreačního petangu. Koncem června se již několik let scházejí seniori z Otrokovic a okolních obcí, aby se utkali v tomto ryze francouzském sportu. Klání tentokrát hostil areál DDM Sluníčko na Štěrkovišti. Tady vzniká zase jedna taková velice příjemná tradice a to je petangový turnaj, který se týká nejen seniorů v Otrokovicích, ale také z okolních obcí. Když se rozhlednu, tak vidím, že tady je spousta dresů různých, takže těch družstev je opravdu hodně a ten zájem strávit příjemný den je samozřejmě takový ten hlavní důvod, proč jsme se tady sešli.
samozřejmě to i o soutěžení, ale hlavně je to o tom setkávání, takže já mám z toho velikou radost a rád jsem opustil kancelář, abych si tady strávil 2-3 hodinky hry petangu, takže je to takové oddychnutí a tak to vnímají i seniori. Můžu říct si, že jsou tady poprvé někteří a říkají, no to musíme udělat i u nás v naší obci, protože u nás to nemáme, ale to není jen zásluha města Otrokovice, ale hlavně těch seniorů, kteří odmítají být pasivní a naopak hledají další a další možnosti, jak strávit hezký den. A nakonec se podíváme k veslařům. Začátkem června se v německém Mnichově konalo mistrovství Evropy ve veslování. Titul mistra starého kontinentu si odsud přivezli i otrokovický juniorský reprezentant Radim Hladík. Díky úspěchu se mu dostalo přejetí u starosty města. Každý, nejenom pan starosta, ale všichni, kteří sledují naše veslaře, tak vnímají, že Radim se nominoval do párové čtyřky, která reprezentovala Českou republiku v Mnichově a tam vyhráli. Tu informaci, kterou mám, je i to, že nakonec vyhráli vlastně celou loď, tak to vítězství bylo docela významné, výrazné. Já vždy, když se dovím o takovém úspěchu, tak zvu na radnici, aby vnímali, že město má zájem o rozvoj sportu obecně, ale také máme péči o talenty, takže jsem moc rád, že Radimovi se to povedlo a taky bych mu popřál do dalších sportovních aktivit další úspěchy. Pro město ještě navíc je, řeknu, docela významné a příjemné, že vlastně loď, na které jeli, tak město Otrokovice přidalo nějaké finanční prostředky. První den jsme přijeli, nahodili jsme si lodě, pak jsme se šli projet. Druhý den už jsme závodili, to se nám podařilo postoupit z rozjíždky vlastně z prvního místa a měli jsme nejlepší čas. A druhý den jsme jeli semifinálové jízdy, ty jsme také vyhráli a odpoledne proběhlo finále, které teda bylo velmi těžké, ale nakonec se nám podařilo urvat to první místo. Začátek se nám moc nepovedl, jsme byli zvyklí na rychlé starty, bohužel se nám to nějak nepodařilo v tom finále, asi z nervozity, takže jsme se dlouho jsme se prali v poli, pak se nám podařilo v polovině trati trošku ujet a ten náskok jsme si dovezli. Ze sportovního zpravodajství to bylo ode mě vše. Na viděnou příště.